cm, aby mohla roztáhnout křídla. Má je 550 cm. Neroztáhne křídla ani, má je takhle. Nerozběhne se nic. Je to omezení až zamezení některých základních potřeb, jako je hrabání, popelení. To znamená, ta slepice, ona se vlastně takhle nahrnuje nějaký substrát pod sebe, třepáním těla těch křídel, tak si ho dostává mezi peří a potom je vytřepává ven. Oni právě někdy v těch klecích dělají to, že to vlastně popelení dělají bez toho substrátu, tak nějak na prázdno. Nemohou mávat křídly, nemají žádný klid na snášku, ani na nic jiného. Tam je neuvěřitelný řev, tam 3 metry a můžete křičet, už nejste slyšet. Jedou ventilátory, řvou slepice. Když tam jdete čerstvě po naskladnění, tak jsou ještě takové tiché, klidné, za pár měsíců to už řvou na jakýkoliv podnět a lítají po těch klecích. Ten nedostatek pohybu způsobuje u nich lehčí kosti a taky větší lámavost kostí. Uvádí se, že ty nohy slepic z klecových systémů jsou jen z 80% tak silné jako u slepic z neklecových systémů. A kosti jejich křídel jsou až o 1/3 jakoby křehčí. A teď si zkuste představit to vyskladnění. Jestli si vzpomenete, pouštěl jsem vám třeba, když byla ta jedna záchrana, oni ty, jsou tam mnohdy hodně malé otvory. Pozvou si tam brigádnice, pozvou si tam brigádníky, musí to být rychle. Obrovská většina těch zvířat, když jsou vytaženy z klecí a jsou házeny do těch přeprávek, tak už jsou dolámané. Jsou to různé stereotypy chování a náhradní chování, kdy například oklovávají to všechno, co vidí kolem sebe. Samozřejmě mezi sebou soupeří o prostor a přístup ke krmení. Na nějaké zemědělské výstavě, tak tam jeden výrobce právě klecových systémů, tak měl letáček. A vypadalo to tak, jako pohled, když se díváte ze zhora na nějakou tu mateřskou letadlovou loď. Tohle měla být klec a takhle tam měl nakreslený ty slepice, aby bylo vidět, kolik se jich tam vejde. Na obrázku úžasné, skutečnost je jiná. Oni si to neudělají tak, že si rozdělí každá přesně tolik, kolik tam vlastně má mít. Ne. Je tam mezi nimi přísná hierarchie. Ty silnější mají více prostoru, vybojují si ho. Stejně tak, jako si vybojují i ten přístup ke krmení. Ty slabší, ty bývají někde nacpaný do rohu klece, nebo jsou přimáčnutý na zem a tam ty po nich chodí a podobně. Dochází k vzájemnému oklovávání, šlapání po sobě a ty slabší nemají žádnou možnost úniku před agresí silnějších. To je strašně důležité i z toho důvodu, že ta zvířata normálně v přírodě by to asi dělala dvěma způsoby. Pokud vezmete příklad vlka, tak tam, když mezi nimi dojde k nějaké šarváce o dominanci, tak ten, který uznává, že je poražený, tak nastaví tu nejzranitelnější část svého těla, nastaví třeba hrdlo a ten druhý vlk nekousne. Má nějakou sociální zábranu, aby vůbec spolu mohli nějak jako v té skupině být. Ale ptáci, jako třeba slepice, tak to mají udělané jinak. Ty nenastavují nejslabší část, ty po odletí dostanou se z dosahu. Ale když jsou v té kleci, tak ta silnější slepice prostě nepochopí, že ta druhá už se vzdala, že přijala tu svoji prostě podřadnou roli. Jo, protože ona se nevzdálila. Takže v mnoha případech dochází až nejen k tomu osobávání peří, ale ke kanibalismu. Ale ten kanibalismus třeba více ještě než v těch klecových systémech, tak mnohem větší je v těch systémech, kde je hodně těch slepic pohromadě. Jsou to různé podestýlkové technologie, ty aviatik systémy. To je proto, že vlastně jakoby v tom obrovském množství se neustále dochází pořád k nějakým konfliktům, protože se jim, tam není to sociální prostředí stabilní. Jak se promíchávají, tak znovu a znovu bojují. Ale říct si, že kvůli tomu jsou klecové technologie lepší, to je stejné jako říct, že mnohem lepší je pro kriminál, aby se tam prostě ti vězni nebo vězeňkyně mezi sebou nemlátili, tak když je budete držet na samotkách a nebudete je nechávat ve větším množství pohromadě,
samozřejmě bude docházet k méně konfliktům. Jsou ale také různé technologické problémy, které můžou být jak v selhání systému, napáječek, potravních dopravníků, topení, ventilace. Jo, ten člověk, ono se jim říká ošetřovatel nebo ošetřovatelka, nepochopil jsem dodnes proč, tak například vlastně v těch velkodrůbežárnách, kde jsou klecové technologie, není toho až tolik moc zapotřebí znalostí. V podstatě kontrolují se světýlka, kontroluje se, jestli napáječky jsou funkční, jestli běží pás, a mělo by se provádět také tak jednou, dvakrát denně brakování, to znamená vyřazování těch zemřelých a podobně. Ale to jakoby až tak moc není. Kromě toho je to neschopnost adekvátní kontroly zdravotního stavu. Zkuste si představit halu, kde je 25 tisíc slepic ve třech, v pěti etážích. Ta spodní etáž, ta je ještě takhle nízko. A zkuste si představit, že tam někdo bude provádět nějakou pravidelnou prostě jakoby kontrolu zdravotního stavu. To prostě není ani fyzicky možné. Ale kromě toho je to také neschopnost evakuace. V případě požáru nebo povodně, tak buď uhoří, nebo se utopí. Kanibalismu se v drůbežářském průmyslu brání buď kauterizací zobáků, což je vlastně jakoby uříznutí toho zobáčku, který je hmatovým orgánem. Brání se tím také sníženou intenzitou osvětlení, ale je to věc, která se neustále diskutuje. Někdo doporučuje, že by se jim třeba mělo dávat to krmení, ne úplně třeba jakoby zpracované, prostě takové, aby trošičku s tím museli zápasit, jo, že tím pádem se zabaví. Organizace FAO uvedla v roce 2003, že na celém světě bylo zabito více jak 50 miliard různých zvířat kvůli získání jejich těl pro lidskou konzumaci. Ten odhad je na základě zpráv z více jak 210 zemí a státních území. Nikoli ze všech, některé ty statistiky vůbec nedodali. Více jak 50 miliard, 6 miliard lidí. A ty statistiky se v převážné většině asi nebudou až tolik týkat někde Somálska nebo tak, to se hlavně jsou to ty bohaté země. 50 miliard. 50 miliard. A nemáte v tom žádná zvířata jako ryby, korýše. A nejsou v tom ani započítána ta zvířata, která zemřela v průběhu své výroby. Pokud vás bude zajímat statistika z roku 2007, mají na svém webu Katina, udělej si reklamu. veganskaetika.blogspot.com. Tam je statistika z roku 2007, která není menší. Protože já čím dál méně jsem ochoten, ani se mi příliš nechce vykřikovat nějaké proklamace a co byste měli kdo dělat, aby se něco změnilo, tak místo toho řeknu, co to udělalo se mnou. A přičemž přiznávám, že jsem asi více deformován než hodně jiných tím, co jsem viděl a tím, kam chodím. První věc, neubližuji, kde nemusím. To si myslím, že je nádherná věta, protože kromě toho, že ponechává každému a každé svobodnou volbu, tak také každému a každé nechává i plnou odpovědnost. Je to svobodná volba, je to plná odpovědnost. Není to žádná výzva, jen mluvím sám za sebe, za nikoho jiného se necítím delegován ani oprávněn. Neubližuji, kde nemusím, nebo alespoň se o to snažím. Ono ani veganství není o tom, že neubližujeme, ale že se snažíme rozšířit ten prostor, kde lze žít a neubližovat zbytečně. I proto jsem vegan, jsem aktivní v osvobození zvířat, obhajuji, propaguji a hlásím se k Animal Liberation Front. Pokud je tu někdo z nějaké stíhací instituce, nevím, jestli je tu někdo nějaký policista nebo policistka, na přednáškách je občas potkávám. Pro ten případ to zopakuji ještě jednou. Obhajuji, propaguji a hlásím se k Animal Liberation Front. Dělám